Takže zdar, já tě vítám jenom v Fálogu. Jarní práce se u nás rozeběhly, takže jsme začali přípravou půdy. Před setím samozřejmě, setím maku a jarního ječmena. Tady máme traktor Fendt 828, který obsluhuju. A za sebou mám předsetivý kompaktor od firmy Opel Agri, konkrétně model Saturn 3. Je to rok výroby 2014, takže už to nějaký hektárky, nějaký rok má za sebou. Jak vidíte, všechno je mechanicky nastavitelný, ať už máte hloubku, nebo pak tady na kroskylech ovládání, či smykový lišty máte taky všechno mechanicky nastavitelné. Oj, je tady pevná na tom samozřejmě. A jediné, co je hydraulický, tak je rozkládání a náprava, kterou zvedáte při práci. Tak, dal bych tady takový malinký popisek toho stroje. Ono tady toho není moc co popisovat, ale tady máte taky příčes stop traktoru na obou stranách, jsou po dvou. Můžete si je, když povolíte tyto šrouby, můžete si je nastavovat dle toho, jak potřebujete, jak máte pneumatiky. Dále zatím jsou tyto válce, které naruší tu orbu, naruší ten prvotní škraloup. Následně zatím je smyková lišta, která to trošku srovná. Pak tu máme dvě řady radliček. Takhle vidíte, který tu půdu prokypří, rozjemní. Zatím máme další váleček, který zbylé hrudy, který nerozebere první válec, tak se o to postará tento další válec. Za ním je další smyková lišta, která to opět srovná. A finální, když vidíte tento krásný povrch, tak jsou jedna řada kroskylů, který mají mezi sebou ještě takovýto vsuvky, nebo jak bych to řekl, který slouží jakoby k čištění a zároveň k tomu, aby se tam nezachytávaly kamínky a nezalepovaly se, a je takový čistící účinek. Samozřejmě při práci máte puštěnou nápravu nahoře, tím pádem se trošku i dotěžuje ten stroj a tak. To myslím, že by k takovému rychlému popisu bylo všechno. A my jdeme do kabiny. Tak. Samozřejmě, pokud se něco zapomněl, tak určitě v komentářích mi to připomeňte, pokud jsem něco nazval jinak než je. Možná jsem ty krosky zase říkal tak u bednáru, ale myslím si, že to je vesměs u všech firm stejný. Tak, já si zvyšuju otáčky a můžeme vyrazit. Pracovní hloubka je těch 8 cm. Máme to, nedáváme to se zbytečně hluboko, jelikož ještě po nás bude jezdit Pavel se sečkou, máme půjčenou od firmy Pettinger terasemku, konkrétně od servisu AgroZ, na což děkujeme. S diskovou přípravou, takže kde třeba bude mokro, kde já se tomu vyhýbám radši, protože se pak zalepou válce, zbytečně tady dělám koleje a tak, takže pak to třeba Pavel jenom přejede. A takhle. V první řadě bych chtěl ještě všem poděkovat. Když si kupujete voňavky, protože jste fakt úžasný, udělali jste mi hroznou radost, ať už nejenom voňavky, ale i nálepky, propisky. Hrozně rychle se vyprodává, takže vám za to moc všem děkuju za podporu. Teď jsem, jestli vidíte, tak jsem koupil nový GoPro, GoPro Hero 12, a je to právě díky vám si můžu dovolit koupit nový zařízení, novou techniku na natáčení, aby se to dále mohlo vylepšovat. Takže za to vám moc děkuju. Jinak jezdím tady na navigaci Topcon. Nemám RTKčko, takže tam je nějaký ta přesnost do 10 cm nebo 10 cm. Ale samozřejmě na to, co já to využiju, tak to stačí. Primárně to je na teď už přípravu půdy, diskování, rozmetání hnoje, když třeba házím vápenec, i někdy hnůj, když třeba nejezdíme jakoby ve dvou, a na rotačky. A tam já úplně přesnost nepotřebuji, nebo byla by tam dobrá, ale myslím si, že i toto, co mám, mi bohatě stačí. Samozřejmě dá se i do této Topcon navigace dát dále RTKčko, ale už to zase stojí nějaký peníze.
Pavel, co má 906 Fenda, tak ten má RTKáčko, ten má navigaci přímo od firmy Fendt, originály, co se dávají do Fendu, takže tento RTKáčko má a využívá to samozřejmě při tom setí a tu navigaci připoužívá prakticky při těch pracích u nich, co dělá, ať už je to navorávání, brást před prosejváním, takže sázení brambor, dále samozřejmě při kypření půdy, hloukovým kypřičem, co máme, Karáta 3 metrů od firmy Lemken. A nově tady máme Fenda 516, také s navigací od firmy Fendt a konkrétně z RTK. Jelikož tento malý Fendt je agregován za postřikovačem Agrio a přihnul a rozmetadlem na průmyslový hnojiva Mobile. Takže tam je tam samozřejmě jak vypínání trysek a tyhle další věci, že to RTK tam velice využije a napomůže to k šetření postřiku, prášku, jelikož samozřejmě je to nový Bobbala, takže už tam má další funkce, section control a další takové ty vymoženosti, což je super, je potřeba používat moderní technologie, jelikož fakt vám dokážou ušetřit náklady, dokážou vám hlavně zefektivnit tu práci a ve finále máte větší přehled o tom, co kam dáváte a takhle. My tady připravujeme teď půdu, je tady cca 19 hektarů, teď tady musím akorát dosrovnat, ale tady cca 19 hektarů. Vloni tady, jak se můžete všimnout, byla kukuřice, takže tady je dost poskvrzněné zbytku a jelikož je to pole na svahu, tak jsme provedli, mi spadl návod, tak jsme provedli hloubkové kypření, nikoli v orbu, tak jsme provedli hloubkové kypření půdy a občas teda mám trošku bojů s těma rostlinama zbytkama, jelikož se mi na krajích zacpávají, kde jsou krajní radličky, tak tam se mi trošku zacpávají, ale jinak je to v pořádku. Dost velká slabina u těch kompaktorů, ale ono to je celkově, kde jsou válce a tím už můžete mít i u diskáčů válce. Tak když je mokrá půda, tak samozřejmě zalepování válců. Teď já už mám hezky všechny jakoby skoro rozčistý, nebo skoro ženy čistý. Ale vlastně včera jsem připravoval tamhle za zadružstvem a samozřejmě se mi všechny válce zalepily a nesložil jsem to, takže jsem musel ty dva krajní hezky ručně vyčistit. Samozřejmě není to nic extra, nic těžkého samozřejmě, ale zabere to nějaký čas. Takže takhle. Jinak samozřejmě hospodaříme v oblasti, kde je velmi kamenitá půda, takže to občas má kompaktor záhul, dostává docela dost na zadek v těch kamenitých půdách. Hodně často se to stává, že se zasekávají kameny před druhým válcem, takže v sekci, kde jsou radličky, to se velmi často stává, takže pak začnete hrnout, je potřeba to být, pokud je to dobrý, tak jenom zvednete, popojedete, horší se zasekne, takže takhle. Ještě se vrátím k těm objednávkám, samozřejmě i ty, co objednávají v oblečení, mikiny, plecháčky na farfan.cz. Všem moc děkuji za podporu, neskutečně si toho vážím. Tvoříme to všechno společně, já jsem rád, že tady se mnou jste, i když už tvořím neuvěřitelných 13-14 let, už to bude pomalu k 15 letům, co tvořím, že si vás všech moc vážím, že mě podporujete, někteří tady jsou už se mnou více než 10 let, takže o to víc, potěší mě si říct od vás ty zprávy, že mi třeba sledujete hrozně dlouho, že ten content se hrozně jakoby změnil, a že jako do dobrýho, samozřejmě v dobrém slova smyslu. Takže toho si moc vážím, moc vám za to děkuji. A doufám, že se vám budou další videa líbit, další oblečení, další voňavky nebo další nápady. Samozřejmě. Takže samozřejmě jste v tom se mnou, protože bez vás by to samozřejmě nebylo. Bez vás nevím, jak by to bylo, jestli bych dneska točil videa. Určitě bych asi pracoval v zemědělství, ale asi byste dneska o mě vůbec nevěděli, že něco takového tvořím. Třeba bych dneska začínal
třeba by někdo přišel z jiný s vlnou fádlobu. A takhle, já si jenom zvolím, napiju. A ne, není to sponsor pořád Coca-Cola, bylo by to dobrý. Samozřejmě, ale samozřejmě moc to nepijte, je tam v tom hrozně cukru. Takže nejdu moc pěkným příkladem. Tak, možná jste si všimli, že zpracování půdy je trošku pod jiným úhlem, než já připravuju půdu. A dělá se to z toho důvodu, že vlastně, když bych jezdil furt po stejným, tak se to pole jakoby nesrovná. Ale tím, že já to trošku vezmu na koso, samozřejmě lidi ze Spinafarmu chápu, jak já jezdím na koso a moje umění s navigací. A když se to vezmu takhle na koso, tak se ty díry krásně zarovnají. Můžete vidět, že se to krásně zarovnává. Ještě třeba, kdybych tady měl smíkovou lištu, bylo by to zase o furt lepší. Pomaličku na rýsovat, pomaličku asi nevymlátíme zubiska. Jo, další věc je, že to nechávám takhle, ono většinou kompaktory se nechávají i na sovrati, na zemi. Takže to dělá dost lidí, je to z toho důvodu, že když máte třeba odbor nebo nějakou, když doděláváte souvrat s pluhem, tak tam vám vznikne taková mezera, tak se to krásně takhle zatáhne, když jezdíte. Takhle krásně zarovnáte nerovnosti a máte krásně rovnou souvrať. Navíc ve finále, když už to máte fakt pěkně připravený, tak už ani souvratě pak nemusíte jezdit. A je to krásně připravený, krásně rovný po tom kompaktoru. A takhle. Takže proto se jezdí kompaktorem, že to krásně srovná. Disky je právě, že třeba Lemken, Rubiny, šestky, to krásně taky rozdrobí tu půdu, ale ty disky nemají takový efekt toho rovnání té půdy, nemají takový výsledný efekt, když se to srovná. Samozřejmě se tady trošku mlátíte, když jezdíte na koso, ale nesmíte dělat moc velkou kosu, pak už se fakt v tom vyloženě mlátíte, stačí jedna kosa, pár stupňů navíc, víte, ono to třeba v téhle dílce udělá hrozně moc. Takže takhle. Je to pak takhle krásně připravený. Máme tady půdy, někde jsou písky, pak je někde takový jíl, pak někde taková normální hnědá zem. Já samozřejmě je to první vlog v roce 2024, takže se pokusím vám hrát co nejaktuálnější. Dneska je 19. března, takže v neděli měl vyjít teda video z aplikace Kady z jara. Ale přemýšlím, že vám tady na tenhle vlog, ať to máte trošku aktuální, samozřejmě mám tam ještě 7 vlogů z loňska, takže se nemusíte bát, že by vlogy ještě nebyly. Budou tam ještě dva z rozmetání hnoje a ještě tam budou nějaké další videa, takže se máte na to těšit. Že o to vás nepřipraví, nebojte se. Samozřejmě, pokud je tu někdo, kdo by chtěl se natočit vlog a má nějaký zajímavý stroj, klidně nějaký starší stroj, nevadí mi to, pokud mi má ten člověk k tomu co říct, tak milé rád bych s vámi něco natočil. Samozřejmě záleží na vás, jestli se stydíte před kamerou nebo ne. Ale byl bych rád, protože to lidi už je zajímá. Například, co jsme měli video s Adamem Friaufem z Ropy Maus 6, kde to uměl skvěle popsat. A vám se to moc líbilo, to video má ke dnešnímu dny přes 100 000 vzhlédnutí, takže to mělo velký úspěch, za co jsem rád a jsem rád, že to mělo fakt úspěch. Takže pecky, jeli jste pecky s tím peckinecky, nejsou panoramata tady, nejsou panoramata, ale vidíte, že jsou lesy vykácený, protože i minulých to tak bylo. Hodně velký kůr, hodně dost kůrovce, takže bohužel máme vykácení kvůli tomu lesy, sázejí se nový a tak no, takže bohužel lesu je tu málo, tady vidíte, tady poslední nějaký to zbyly, takže nějaký zbyly poslední. No a já myslím, že by to pro tenhle fádlo bylo všechno, já ti moc děkuji, že jsi koukal na tohle video.
na follow, pokud se ti video líbilo, dej like, sdílej, komentuj. Hlavně komentujte a sdílejte, protože mi to fakt hodně pomáhá. Kdo nemá odběr, dejte odběr. Můžete podpořit nákupem merče na farfa.cz nebo na PayPal do odkazu v popisu. A ještě jednou díky moc. A ať se vám sezóně vám daří všem, ať vám to hezky vyroste. A ať to máte bez poruchy. Takže se mějte a u dalšího fanlogu se mějte a zdár!